Proti společenští buřiči Ze společenského kvasu 90. let 19. století se zrodil revoltující postoj umělců proti všemu starému. V životě i v umění se stavějí tito spisovatelé do pózy buřičů zklamaných společností, vyslovujících jí své pohrdání. Objevuje se zde několik vlivů. Za prvé vliv anarchismu úsilí o neomezenou svobodu člověka, odmítnutí autority státu. Za druhé vliv antimilitarismu, hnutí odmítající válku. Za třetí vliv civilismu, oslava moderní techniky a civilizace. Z čtvrté vliv vitalismu, oslava života, přírody, radost, citové a smyslné prožitky. Někteří spisovatelé se z odporu k měšťákovi stávají bohémy a tuláky Toman Gelner. Navenek se společenský radikalismus některých básníků projevil vnutí tzv. omladiny, jejíž příslušníci byli žalářováni Neumann. Za první světové války se někteří také dostávají do konfliktu se zákonem Dick Bezruč. nejvýznamnějším osobnostem této skupiny literátů řadíme Viktora Dika, Františka Gelnera, Fráňu Rámka, Karla Tomana, Petra Bezruče a Stanislava Kostku Neumana. Viktor Dick 1877 až 1931 Narodil se v Pšovce umělníka. Vystudoval práva a věnoval se novinářství. 1916 až 1917 byl vězněn. Po válce pracoval v Národně demokratické straně. Tragicky zahynul při koupání v Jaderském moři. Svou smrt předpověděl v básni Soumrak moře ze sbírky Devátá vlna. Tvorba Buřičské období Aporta Porta Inferi 1897 Odbran pekelných Sila života 1898 Marnosti 1900 Sociální kritika Milá sedmi loupežníků 1906 Balada o dívce, která miluje i zrazuje a přivádí na šibenici své druhy jen proto, aby sem stěla za úkladné zavraždění svého přítele. Válečná tetralogie. Lehké a těžké kroky anebo okno poslední rok. Umělecky nejvýše z poezie stojí tato čtyři díla z válečných let. Okno. Do této sbírky zařadil také známou báseň Země mluví. Proza. Chrysař 1915. Z umělcovy prozy je nejhodnotnější novela podle německé pověsti o krysaři z Hameln. Ten nedostal odměnu od za to, že zachránil město od krys a proto se pomstil a za pomoci své píšťalky zavedl obyvatele města do propasti. Pomstu přežije jen prostý rybář a nemluvně. Divadelní hry významná je tragédie. Zmoudření Dona Kichota 1913 Postava Cervantesova rytíře symbolizuje ve hře lidskou touhu po ušlechtilosti a kráse. František Gelner 1881 až 1914. Narodil se v Mladé Boleslavi. Maturoval na gymnáziu, studoval v Příbrami Báňskou akademii a ve Vídni techniku. V této době se stává členem skupiny literátů semknutých kolem Neumana. Studoval také malíství v Mnichově a v Paříži. Nastupuje do lidových novin. Po vypuknutí první světové války musí na frontu. V září 1914 je prohlášen za nezvěstného, prý si sedl do příkopu a odmítl pochodovat dál. Byl také vynikajícím karikaturistou. Tvorba Po nás ať přijde potopa 1901. Gelnerova provotina se vysmívá měšťácké společnosti a jejím ideálům. Radosti života 1903 Ráňa Šrámek 1877 až 1952 Narodil se v Sobotce. Studoval na gymnáziu v Písku a Roudnici. Právnická studia nedokončil. V roce 1905 byl uvězněn za účast na studentských demonstracích. První světovou válku prožívá na různých frontách. Po válce se zblížil s umělci kolem Karla Čapka. Dobu okupace tráví téměř celou ve svém pražském bytě. Tvorba Života bído, přesně mám rád, 1905. Modrý a rudý, 1906. V těchto dvou sbírkách se odrážejí antimilitarismus a protispolečenské buřičství. Z druhé sbírky je známá báseň Píšou mi psaní, ta má podobu lidového popěvku a autor zde používá humor a ironii. Z druhé sbírky je také báseň Raport, která je formou vojenského hlášení a ostře protestuje proti válce. Básně již charakterizují osobitý šrámků jazyk, nevyumělkovaný, užívající hovorové češtiny a prvků lidových písní a popěvků. Splav 1916 Postupně se mění charakter básníkova díla. Soustředuje se na milostný vztah, vztah člověka k přírodě, k mládí, stává se vyznavačem vitalismu. To vše zaznamenal šrámek v této sbírce. Básně 1926 zde převládá přírodní lyrika inspirovaná rodným krajem. Proza. Stříbrný vítr 1910, přepracován 1921. Ze šrámkovy prozajské tvorby náleží k nejznámějším tento román. Autor se projevuje jako impresionista. Zachycuje dospívání studenta Jana Radkina a jeho citový střed se společností, jež je plná předvářky Alži. Stříbrný vítr symbol věčného mládí a naděje, sfilmován v hlavní roli Eduard Cupák. Tělo 1919 Román, který je ovlivněn vlnou vitalismu. Ukazuje na osudu hrdinky, jejíž citový a manželský život se zhroutí pod nárazem války. Léto 1915 Impresionismus vstupuje do našeho divadelnictví s jeho populárními hrami, například tato komedie, která je lirickou oslavou mládí a lásky, je skalník a stázka a kritikou měšťáckého světa. Měsíc nad řekou 1922 Drama, kde zobrazil konflikt starého a nového světa. Karel Tomán, vlastním jménem Antonín Bernášek, 1877 až 1946, Nedostudoval práva a odešel do světa. Prošel Německo, Holandsko, Francii a Anglii, poznal také poměry v anarchistickém hnutí. Později pracoval v národních listech. Tvorba Pohádky krve 1898 Prvotina, která reaguje na symbolismus a dekadenci. Měsíce 1919 Vrcholem jeho tvorby je tato sbírka, která obsahuje 12 básní s obrazy proměn přírodního dění a lidské práce s oslavou domova. Například báseň září je spojována se svátkem svatého Václava. Petr Bezruč, vlastním jménem Vladimír Vašek, 1867 až 1958. Narodil se v Opavě. Nedokončil práva a stal se poštovním úředníkem v Brně, místku a opět v Brně v letech 1915 až 1916 byl vězněn pro podezření z velezrady. V roce 1928 odešel z poštovního zaměstnání do výslužby a střídavě pak žije v Brně a v Kostelci na Hané. Zemřel v Olomouci. Jan Herben od roku 1899 otiskoval ve svém časopise čas básně podepsané pseudonymem Petr Bezruč, aniž věděl, kdo se za tímto jménem skrývá. Teprve později byl odhalen skutečný autor. Tvorba Sleské číslo. První soubor básní vydává Bezruč roku 1903. Sleské písně 1909. Výrazně rozšířené vychází knižně při dalších reedicích sbírku upravoval a doplňoval těžiště básní leží v obrazu sociálních a národnostních rozporů v regionu Sleska. Přímým podnětem k vzniku básní byla básníkova milostná rezignace, krize jeho zdravotního stavu a s tím spojený pocit odpovědnosti za sociální a národnostní útlak v jeho rodném kraji. Pro básně sleských písní je příznačný trojí tematický okruh intimní, sociální, národnostní. Intimní lyrika je podivuhodně tlumená, vyjadřuje se spíše náznaky a nápověďmi. Má několik podob, vyslovuje stesk po rodinném krbu. Jen jedenkrát povzdech nad ženinou zradou nebo symbolicky spodobuje vlastní osud. Červený květ motýl Osobní bolest však ve většině básní ustupuje před vědomím sociální a národní bídy rodného kraje. Bezruč vyslovuje nenávist a odpor proti utlačovatelům. V řadě básní se stává mluvčím sleského lidu. Já, ty a já, Ostrava, Horník, Škaredý zjev, 70 tisíc, oni a my. Bezruč používá také formy sociální balady, například Marička Magdonová. Báseň kantor Halfar o pokrokovém učiteli, který nechtěl učit německy ani polsky, nedostal místo a skončil sebevraždou. Básen Bernard Žár vypráví o frídeckém měšťanovi, který se stydí za svůj český původ, za svou řeč, mluví pouze německy, česky mluví teprve až když umírá. Protikonvenční je i básníkův v pohled na soudobé vlastenectví, básně Den Palackého, Praga kaput regny. Cítí se se svým lidem opuštěn oficiální českou politikou. Ve svých básních používá bezruč kontrast ve vyjádření, pro zdůraznění opakuje výrazy, používá ironie a nářečních slov, děvucha, harenda, kapalna. Hrdinové básní prostí lidé Markýs Gero, ve skutečnosti rakouský arcikníže Bedřich, odrodilci, stydí se za svůj původ, například Bernard Žár. Stanislav Kostka Neumann, 1875 až 1947 Narodil se v Praze, v roce 1893 byl odsouzen v procesu s takzvanou omladinou. Ve vězení v Plzni strávil 14 měsíců. Později se plně věnoval literatuře. Prošel složitým básnickým vývojem od dekadence a symbolismu přes anarchismus, civilismus, naturismus, účast v poválečné avantgardě až ke komunismu, proletářské poezii, dogmatickým stalinským postojům v druhé polovině 30. let a k protifašistickému hnutí. Vorba. Kniha mládí a vzdoru. V této sbírce se objevuje anarchismus. Sen o zástupu zoufajících. Satanova sláva mezi námi. Nové zpěvy. Zde oslavuje techniku, moderní život a vynálezy. Kniha lesů, vod a strání. Odráží se zde vitalismus. Vásně jsou přírodní lirikou oslava přírody a života. Sbírka vznikla na Moravě, kam odešel se svou druhou ženou a pobýval v Řečkovicích a v Bílovicích u Brna.